Ahoj, vítáme vás u nového videa. Mám tady Káju z Penny & Books a Míšu z YouTube kanálu Radši knihu. Odkazy na holky máte dole v popisku, ať už na Instagramy, blogy a tak dále, takže se tam rozhodně podívejte, protože stojí za to je sledovat. My jsme si pro vás připravili každá dvě knížky. Jednu, co aktuálně čteme a jednu, kterou plánujeme číst. Čtu, nebo začínám číst někde cizí v domě, což je psychotriller už druhý od té autorky, hned po manžele odvedle. Zatím jsem asi na 15. stránce, takže úplně nemůžu zhodnotit, ale autorka píše výborně a já si úplně přesně pamatuju, jak jsem u recenze manžele odvedle říkala, že to bylo fajn, ale že se těším, až autorka napíše ještě něco dalšího, protože má skvěle našlápnuto, ale ještě to nebyla úplně pecka. A doufám, že tohle bude. Ty jsi to už četla? Já jsem to četla a četla jsem i manžele odvedle a strašně se mi to oboje líbilo, hrozně moc. Jo. Takže už se moc těším a vypadá to hrozně dobře. Já aktuálně čtu, začnu číst, dneska, možná ne, Z vůle Luny, což je první díl z fantasy série, který vyšel už tuším někdy v prosinci to bylo, v prosinci u Joly. A já nevím proč, ale z nějakého důvodu jsem to pořád odkládala, vždycky jsem nějakou knížku upřednostnila, třeba jak u Joly prostě vyšlo spousta teďka novinek, o jedné z nich bude řeč, tak jsem to prostě pořád odkládala, navíc ta knížka má 650 stránek, takže to asi nebude jako úplně totální jednohubka, i když jako čtu rychle. Takže uvidím, jak dlouho mi tady tahle knížka zabere času. Hodně. Každopádně. Já jsem to četla asi týden. Jsem zvědavá a vím, že má být druhý díl, takže, takže uvidíme. A ono je to jako dobrý, ale je to hrozně dlouhý. A já už u té autorky jsem to zvykla, ona napsala Školu noci, jestli si pamatuješ. Já vím, že to vyšlo, ale vůbec jsem to nečetla, takže... To mělo asi 12 dílů prostě. Jak já se znám, tak jakmile budu na straně 200, tak si k tomu vezmu nějakou další knížku. Vždycky, když tu dlouhý knížky, tak si k tomu vezmu něco dalšího. A mě bylo ten svět jako takový, takže... Já šlu třeba 14 knížek najednou, takže tady máme jednu z těch 14, která je za mě strašně super. Ač je poměrně jako těžká, je takový jako pěkný hardback, nádherně graficky zpracovaný, tak mě to hrozně baví číst to jako autobusové zastávky, metro, čekárny. Ono to má totiž takový jako hezký, sympatický, krátký kapitoly, že člověk přečte jednu až tři a vlastně je tak jako pohlazený po duši. Je to život, na který metr nestačí a je to vtipný, je to o životě na vesnici, ale jsou to jako trapasy a já upřímně moc ne, jako humornou literaturu nejsem, takovou jako jednoduchou oddechovou, radši nějaký pořádný depky, ale tohle miluju. A je to opravdu jako jedna z nejlepších knih tenhle ten rok, bych řekla, jedna z těch knih, které jsou fakt jako skvělý a doporučuji je. Ač to ještě nemám přečtený, ale jsem někde v půlce a jo, za mě tohle prostě jo. A má to barevné stránky? Má to barevné stránky, ale co ještě doporučuju, tak Karolina Mikšíková. To není fikce, ale je to vyloženě podle jejího reálného jako života, to, co jí stalo. Ale sledujte Karolinu Mikšíkovou na Facebooku, protože polovina těch příběhů, co jsou v té knížce, už jsem četla právě na tom Facebooku a jsou tam samozřejmě nějaké nové. Ale Karolina den co den přidává vtipné storky ze svého života, je to prostě boží. Že tohle je vlastně lék na depky. Takže co se chystáš číst? Já sbírám knihovnu klasiku od Odeonu. Takže se momentálně chystám číst Obraz Doriana Graye, což je klasika. Já už jsem to četla někde na střední, ale chci se do toho pustit znovu, protože se mi to hrozně líbilo. A viděla jsem film, takže i když ten film je prý horší než ta kniha mnohé. Každý film je horší než kniha. Ale Obraz Doriana Graye je úplně boží, já to strašně miluju. Já miluju to, že jako za člověka se mění obraz a jak se křiví charakter a jak je to propojený s výtvarným uměním a jak z toho potom se odvíjí další literatura. Tohle je prostě jako skvost a Oscar Wilde je úplně boží. A jo, pro mě tohle třeba jedna z jako fakt jako hodně dobrých knížek. Co ještě chci zmínit, to právě v Odeonu vychází tato nádherná edice. Dory sbírá světovou, já sbírám klasickou. A je to teda úplně boží a vychází vlastně ta nejznámější díla. Krásně to sedí k té knize, jsou to výborné překlady. Nemá to podle mě to, co někdo hodnotí, že si jim špatně čtou tyhle Odeonky, ty novější, tak tohle tam má jiný fond. A za mě prostě tohle je super. Tohle je prostě to, co jako Odeon klasiku vydával vždycky a teď on jako převydává a ještě jako zlepšuje. Já jsem z toho nadšená a dá se to sbírat, že? Oni jsou hodně velké jako sběratel. To jsou moje úchylky. Já třeba sbírám zase Joly, no, tak, no, tak a Funko Pop. A ne, to nezbíráme. Ne. Kolik jich máš? Málo. Už jsme na dvojmístných číslech, takže to není málo. Pro lidi, co jsou u mě na kanále, to jsou takový ty plastové hračky. A jedna stojí 4 kila, jako jo, jo, jsou to plastové hračky, jedna stojí 4 kila. Když nemíte za co vyhodit peníze, tak za kus plastu se to vždycky vyplatí. Takže detektivky tedy pro mě byly Brakovky, nedá se číst, odhadne se děj. Ale to jsem se rozhodla, že to jako hecnu. A začnu konečně číst. A ono ti to začalo bavit, co? V pár recenzích už jsem se jako musela zmínit, jako spletla jsem se. Takže dohání vrsty a čtu novinky. No a tak se chystám na psychotriller, protože
podle mě nejlepší jsou jako psychotrilery. Zní to jako fakt dobře, doporučení od člověka, který to hejtil, tyjo, x let. Takže u mě v kurzu jsou psychotrilery. A já se chystám na co Alice neřekla. Ty to máš taky. No, a četla si určitě anotaci. Protože my to máme číst spolu, můžete se přidat. Teoreticky já bych se možná taky mohla přidat. Co Alice neřekla, mě na tom baví, proč já jsem si teda taky jako vybrala, je to, že tam je výtvarné umění. Hlavní hrdinka Alice je malířka a jedná se tam o, pokud se vybavu, vraždu sochařky, která tak jako kamarádí s staršíma, většinou ženatýma chlápkama, což je třeba i Alicin manžel, a je tam takový to jako můžu věřit svýmu manželovi, nemůžu věřit svýmu manželovi, je všechno, co žiju, fikce, prostě, jo. Ideální rodinka, ideální domácnost. Ale to je prostě, jak manžela odvedle, prostě mě to tak jako zalákalo, takže z toho důvodu jako se na to chystám a jsem zvědavá, abych to porovnala. Jako až se s ním dozvíte, že Alicin manžel požádal, aby mu dělala alibi na jeden večer a ona neví, jako, co se stalo, jestli jo, a proč. A jestli se rozhodla dobře, nebo jestli to byla chyba a co se teda vlastně všechno stalo. A navíc pro mě to má úplně ten typický rozsah dobrýho psychotriller, prostě 300 stránek. 300 stránek mi přijde, že to je přesně rozsah, aby byl psychotriller čtivej, napínavý až do konce a nebyl zdlouhavý. Takže pokud se k nám chcete přidat, co Alice neřekla. A teď Dory. Já teda taky čtu něco, co úplně zas tak často neberu do své ruky, do své literární škály, a to je Muffin a čaj. Já jsem s autorem dělala rozhovor a přišlo mi to tak skvělý a tak inspirativní a byla jsem na křtu knihy a taky jsem četla recenze a vlastně už jsem na nějaký, řekněme, 15. straně, kdy jsem kvůli tomu přejela metrem úplně někam jinam. A baví mě to, hodně se mi líbí, že to je vlastně z českého prostředí, líbí se mi prokreslení těch postav, líbí se mi taky, že se tam ten autor jako dlouho s ničím jako necrcmá, prostě bude 300 stránek popisovat nějaký jako sympatie lidí, to ne, a fakt tohle to u mě teďko jako míří možná k těm nejlepším knížkám od Joly a to tam mám jako velké oblíbence. Jako u mě se to zařadilo, jak tady zezadu, je doporučení. Pro fanoušky, jako je Probuzení Simona Spíra, Nedej se, tak to pro mě byly jako knížky, které fakt jsou úplně jako na tom top. A já jsem si říkala, toto ten Muffin a čaj to nemůže dát, jako to prostě, to se nestane. Ještě český, že? A já to prostě přečetla na posezení, jsem přečetla Muffin a čaj a říkám, fajn, je to úplně na stejné úrovni. To je prostě stejně dobrý, to je stejně skvělý. A pokud vás o tyhle knížce a autorovi chcete dozvědět něco víc, tak na knižním klubu máte když tak video a rozhovor a prostě tohle. A navíc ta obálka. Mně se už líbila ta obálka, když byla zveřejněna. Je pěkný prostě. Je to hrozně hezký. A je originální, takže. Tak my doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jsme vám dali nějaké inspirace a napište nám do komentáře, jestli nám budete něco číst a jaké videa byste teda s holkama chtěli a mějte se krásně. Ahoj! Ahoj! Čus bambus a čau,